Znáte příběh jednoho pána, co se snaží v politice? Profesor Fiala, konzervativec houževnatý, pravicový demokrat pro západní vize, ale srdce jeho smutno, chybí mu láska a štěstí. Vláda mu je cílem, chce zemi zmodernizovat, ale boj s opozicí ho často přesahuje. V parlamentu předstírá, že je v pohodě, ale v noci se budí a sám sebe se ptá: profesore Fiala, co tě trápí? Vždyť jsi silný a neodvratný, ale ve tvých očích je vidět smutek. Milý profesore, kvůli politice nezapomeň na štěstí.